A je to tady. Člověk už to nezvládá a ani neví, která bije. Čekám na svůj konec. Dneska jsou to 3 měsíce, kdy mi umřeli oba rodiče při autonehodě. A jako na pech to bylo v den mých 15. narozenin. Místo oslavy byl jenom smutek a smutek. Od té doby se všechno nesmírně změnilo. Místo klasického flákače, lovce žena z bohatlíka se ze mě stala hromada sraček. Místo pokečů s kamarády mám teď hlavu plnou špatných a depresivních myšlenek. Ale můj život předtím nebyla se taková nuda. Dneska cítím ve vzduchu kromě klasického smradu naší třídy a polévkového odéru z naší školní jídelny i něco jiného. Taky nic moc nechceš pokecat třeba na lavičce? Tak co jsi chtěl? Já nevím, jestli nebo vypadáš tak divně. Nechceš nějakou hospodě? Ty myslíš? No tak mám známýho, ty máš známýho a ten má známou a tebe by mohlo něco seknout. Počkej, ty myslíš vlastně já? Nebuď pápa. Ale jak se tebe? Alice, moje holka. Sice je to kráva, ale jako oči bych neměnil za nic na světě. No jako co to děláš? Uvidíme na sebe tam, tak zatím. Rozcházíme se. So, this exercise going to then. Come to the blackboard. Dane, slávej, Dane. No co to je, Dane? I'm sorry, but can you repeat the question? Máš za 5. Co jsi mi chtěla říct? Tohle mi pomáhá od problému a to by mohlo taky. Chceš to zkusit? Nebude stejně, můžu Tak kilo. Cože? No kilo? Co jsem? No dobře, první dávka je zdarma. Vážně to chceš? No už nám to ztratí, tak to zkusím. Až ti to píchnu do žíly, tak to začne hned účinkovat. Uvidíme, co to s tebou udělá. Ticho. Tak a drž to tam. No ty vole, to je skvělý. Líbí se, začátku je to nejsilnější, ale počas se to sklidní. No nic, vypadá to dobře, tak já už musím jít. No Darek. Danečku! Jo, jsem doma. Tož hochu si nějaký zelený, není ty něco? A to se ti jenom dá, jsem tady jako řípa. No nezdá, zrovna jsem četla v nějakým plátku, že přesně jako ty vypadají ty feťáci. Blbost, tyhle plátky stejnou kecaj. No ale tak vy tu školní jídelnu máte špatnou, vy. A kdybych tam byla já, to by byly jenom placičky z cizrny. No dobrý, musím se jít učit. Jo počkej, abych nezapomněla, za týden jedu s Miladou na 14 dní do lázní. Ale tak tady budeš sám, stejně to zvládneš ohospodařovat, ty můj velký chlapče. To vypadalo jak nějaký chlap, ale co by tu dělal? Snad je to babička, to nevypadá jako chlap, spíš se podobá koblize. O tom připomíná, že jsem od oběda nic nejet, ale ani nemám na nic chuť. Babi, si to někde... Babi... Babi... Nikdo tu není. Jsem blázen nebo co? A proč mám tak stuhlou pusu? Nemůžu s ní vůbec hnout? Co to sakra je?
dneska jsem nejít nakoupit. To je odporný. S Terezou jsem se přestal bavit, protože mi zatajila negativní účinky těch drog, přitom o nich věděla. No, takže tak, stejně jsem ale udělal něco, za co bych si nejradši nafockoval. Nicméně jsem po svým pokusu začal zase vnímat okolí. Hele, to jsem se jako... No, co jsem tě přišel, prostě ty si to musíš ještě. Já tě nevím, ale s tím přijde další prachy. Tentokrát to zaplatím, strašně. Fajn, tak bys to stopčil. Dneska si vezmu taky. Sakra, zapomněla jsem si to škoda mobil. Počkej chvíli, já to doběhnu. Když na ní, vezmu si to sám. Ježišmane, jak to začíná. Ježiš, to je debil. No, dobrý, já si tady sednu. Mám času dost, třeba mi tady nechcítne. Ty jsi mi nerozuměl, říkala jsem ti, že beze mě si to nemáš brát. Já se dělám na zemi. Lež. Jsem měl lež, předávkoval se s blbčem. No, asi. V pohodě? Tak byl výborný, kdy to zkusíme znovu. Hele, až tak za týden, tak